Co tě napadne, když se tě zeptám na tvé dětství? Jaké vzpomínky, obrazy a pocity k tobě vstupují? Možná to jsou vzpomínky plné radosti, smíchu, bezstarostnosti. Možná to jsou vzpomínky plné dramatu nebo smutku nebo ztrát. A velmi pravděpodobně je to mix obojího. Málo kdo z nás by řekl, že jsme měli ideální dětství bez mráčku, protože to je v lidské zkušenosti téměř nemožné. Záleží na tom, co převažuje. Ale záleží nejenom na to, co převažovalo v našem životě ve skutečnosti. S odstupem doby bývá mnohem zásadnější než to, co se dělo doopravdy, to, jak my se na naše zkušenosti díváme. Když jsme dospělí a ohlížíme se na své dětství a dospívání, tak je určitý způsob, jak se na to dětství díváme. Jaké momenty se nám vybavují, jaké pocity a jaký význam dáváme tomu, co se dělo. A to, jak se zpětně ohlížíme za svým životem, za svým dětstvím, za svým dospíváním, za svým mládím, to už máme ve svých rukou. A to, jak se díváme na svou minulost, významným způsobem ovlivňuje kvalitu našeho současného a budoucího života. Nejenom významným, dokonce zásadním způsobem. Pokud jste ve své minulosti prožili něco bolavého, možná vás to doteď nějakým způsobem trápí, možná se objevují potlačované pocity, možná se to podepisuje na výběru nevhodných partnerů, možná se to podepisuje na neschopnosti otevřít se do vztahu a skutečně milovat. A vy zjišťujete, že třeba odcházíte ze vztahu, protože se podvědomně bojíte se otevřít do skutečné lásky, a nebo zažíváte sérii velmi zraňující vztahové dynamiky. Možná si netroufnete žít, po čem opravdu toužíte. Možná vnímáte, že děláte něco, co vás nenaplňuje, co vám nedává smysl, protože věříte, že jinak to není možné. A velká část těchto našich přesvědčení a zkušeností jsou opravdu ovlivněná tím, jak to bylo v minulosti, ale jak už jsem říkala, je to mix toho, co se dělo a toho, jak my se na to díváme. Jak my to interpretujeme. A někdy zjistíme, že velmi bolavá zkušenost našeho života, že ji můžeme vnímat jako něco, co nám život pokazilo, a nebo se na to můžeme dívat jako na něco, co přineslo nové příležitosti. Takže to je jeden úhel pohledu nebo jedna možnost, jak pracovat se svou minulostí. A za mě je naprosto zásadní, abychom ty zkušenosti, které považujeme, řekněme, za limitující v našem životě, jednu po druhé procházeli a začali se dívat na to, jak jim můžeme dát nový význam. Aby vědomně hledat to, ne co nám to vzalo, ale co nám to dalo. A je to náš úhel pohledu, který určuje, jak se kolem toho cítíme. Takže je to velmi krásná a naprosto zásadní transformační práce. No a pak je ještě další způsob, jak pracovat se svou minulostí. Konkrétně s dětstvím a dospíváním. A to je takzvané přepisování limbického otisku. Co to je ten limbický otisk? Ve zkratce si to můžete představit jako takovou určitou mapu našeho prožívání nebo strukturu našeho prožívání, emoce nebo emoční dynamiku, na kterou jsme si zvykli a která zabarvuje náš život a naše současné prožívání. A ten limbický otisk je velmi spojený s podvědomím, takže my ho nemáme úplně v té racionální mysli. Nemáme to ve svých rukou ve smyslu rozhodnu se a předělám to. A když chceme měnit limbický otisk, tak potřebujeme jít ne na úroveň racionálního uvědomění, ale na úroveň prožitku.
Můžete si to představit také tak, že když jste byli malé děti, tak jste měli určité zkušenosti jako dítě. A třeba to bylo u vás doma velmi dramatické a rodiče se pořád hádali. Nebo jste vyrůstali jenom s jedním rodičů. Nebo jste zažívali časté boje se sourozenci. A nebo jste zažili třeba ztrátu sourozence nebo někoho blízkého. A to vytvoří určitou emoční stopu v nás a tahle stopa potom má tendenci zabarvovat i naše budoucí zkušenosti. Takže například, řekněme, že byste přišli o jednoho z rodičů ve velmi raném věku a je dost možné, že když pak vstoupíte do partnerského vztahu, budete mít strach podvědomě, že ten partner taky odejde. Jo? Že tam je taková ta zkušenost, někdo, koho miluju, najednou z ničeho nic zmizel. Nemůžu se na to spolehnout. Musím se spolehat na sebe. A může to vést k tomu, že se bojíme skutečně otevřít do vztahu, anebo spolu s tím, jak se otevíráme, tak se můžou otevírat i různé emoce smutku a vzteku a emoce, které třeba nedokážeme úplně rozklíčovat a vlastně nedávají v tom vztahu smysl. A to je v podstatě ten dopad té minulé zkušenosti. No a jak s tímhle pracovat? To přepisování limbického otisku je jedna za mě velmi jako nádherná a efektivní cesta, která do našeho systému usazuje nějakou novou emoční stopu. Jako v IT řeči by se dalo říct, jako když nainstalujeme nějaký nový program prožívání. A funguje to tak, že my takzvaně přepisujeme tu minulost, ne na základě toho, že bychom vzpomínali na to těžké v našem životě, naopak, my na to vůbec nevzpomínáme, i když se to jakoby mimochodem také čistí, ale my vytváříme svou ideální minulost a vytváříme ji nejenom ve své mysli, ve své představivosti, ale i ve svém prožitku. A tím ten náš systém prožitkový, jako kdyby získával do sebe nějakou novou informaci, která pak ovlivní i naše současné prožívání a tím pádem i naší budoucnost. My díky tomu můžeme získat například hluboký klid a radost tam, kde dříve byla úzkost a neklid a nervozita. Jo? A to je to přepisování limbického otisku. Možná jste tenhle název už slyšeli, možná ode mě, možná někde jinde. A já s touhle metodou pracuji od roku 2011, kdy jsem se vyškolila na výcviku u Eleny Tonety, která tuto metodu a mnoho dalších vytvořila. A moc ráda vás zvu na zkušenost, která je za mě pro většinu absolventů do větší či menší míry transformační, která je zpravidla velmi hladivá, velmi úlevná, velmi inspirující. A účastníci při jejím absolvování nebo po jejím absolvování často komentují, že cítí úlevu, že cítí lásku, že cítí obrovskou lásku v sobě. A někdo říká, že se cítí vyčerpaný, jako kdyby něco těžkého zpracoval a odložil. A někdo říká, že se cítí nabitý energií. A je to něco, co opravdu v relativně krátkém čase může vnést velmi silnou podporující stopu do vašeho života. Neříkám vám, že na tenhle 5-hodinový mini workshop, který vedu se svým kolegou online, vám od základu změní všechny aspekty vašeho života. Možná ano, pokud jste připravení a nějakým způsobem na sobě pracujete. Může mít, tahle zkušenost může mít opravdu velmi, velmi hluboký dopad a může mít jemný dopad, ale já tuhle metodu miluju, protože je taková jemná, citlivá. Ukazuje nám naši vnitřní sílu. Ukazuje nám naši sílu tvořit, ukazuje nám naši schopnost milovat a ukazuje nám i, jak moc jsme milováni. I když to třeba nebyla zkušenost toho dítěte, kterým jsme dřív byli, tak my to i později můžeme prožít a dosytit se tou láskou a svobodou a možnostmi, které jsme třeba dříve v životě neměli. A tohle není jenom nějaký chvilkový výlet, ale tahle zkušenost, když je hluboce prožitá, tak potom se propisuje
i do našeho aktuálního a budoucího života. Já doufám, že jsem vysvětlila dobře, jak tyhle principy fungují. Pokud ne, klidně se ptejte do komentářů. A tímhle vás i zvu na mini workshop Přepis limbického otisku, který probíhá online v průběhu 5 hodin od 17 hodin odpoledne. A ten aktuální termín už se blíží, 4.4., ale možná se budete dívat později ze záznamu na tohle video, tak na mém webu denisapalečková.cz v kalendáři akcí najdete vždy aktuální termín a v průběhu roku ho několikrát opakujeme. A je to zkušenost na jedno pozdní odpoledne a večer, která vás může opravdu pohladit na srdci, pohladit na duši a možná vám ukázat nějaký nový směr a nové naladění ve vašem životě. Já vím, že na některé absolventy přepis limbického otisku měl naprosto zásadní dopad, že jako zažili i velké životní změny. Ale není cílem za každou změnu mít velkou životní změnu. Možná to bude jenom nějaké jemnější postrčení nebo takové jako hlubinné ukotvení v sobě, díky kterému se vám bude lépe žít a propíše se to i do vašich vztahů a do vaší tvořivosti, do toho, pro co se ve vašem životě rozhodujete a jak se ve svém životě cítíte. Moc ráda vás tím provedu, je to hezká zkušenost, která současně v tom prožitku je doplněná jednak výkladem, jak to celý funguje, jak to celý vzniklo, ještě do větších podrobností, než vám říkám tady. A pak ten samotný prožitek je taková vedená vnitřní cesta, kde kromě mého hlasu slyšíte i krásnou hudbu, která vám pomáhá posílit prožitek. A pak je tam ukotvovací část, kde můžete ještě lépe pochopit, jak to celé funguje, jak to využít do svého každodenního života. A v závěrečné přibližně hodince je možnost klást mě a mému kolegovi Richardovi otázky, které se týkají nejenom přepisu limbického otisku, ale třeba i vztahů, intimity, což je velmi výrazná část naší práce. Takže pak jsme tam otevření i dalším dotazům a snažíme se na účastníky podpořit tím nejlepším možným způsobem. Tak se možná uvidíme už brzy. Já budu každopádně moc ráda. Předem děkuji i za sdílení. A pokud byste k tématu měli otázky, pište do komentářů.